Tady je pěkně vidět, jak to rachlo, no. Takže se to vydrážkuje. Tak, tady to je hezky už vydrážkovaný. Tak. Teď vezmeme kořen z jedné strany a pak se to prodrážkuje tady odsud. A tamhle je to prasklý taky. Tak. Tak. Je to zašitý. Počkám, až to schládne. Ještě to stříknem. Tak. Tak. Už to máme i nasazený. Tak, vlaku.